Já vás zdravím, asi bych se měl vyjádřit k včerejšímu zápasu. Nebudu vám tady říkat, že každá prohra vás posune k nějakému vyššímu cíli a tak dále, protože tomu asi sám nevěřím. Já už jsem nahoře byl a mě ta prohra už vůbec nikam neposune. Možná je prostě akorát čas si uvědomit, že vzhledem k mému věku a zdravotnímu stavu, že prostě ten čas nezastavíš, že nechávám mladý kluky, aby mě porazili, což by se kdysi dávno nikdy nestalo. Tím samozřejmě nechci upírat výkon Pirátovi. Ten se na rozdíl od jiných toho zápasu nelehk, tak si dal do hlavy, že mě v prvním kole nokautuje, až se mu to povedlo. Takže velká gratulace, respekt k tomu, že nastoupil a co předved. Pro mě to znamená asi jenom jedno, že takhle jsem se s Outvorenou rozloučit nechtěl. Jsem přes 30 let v kombatových sportech a určitě to nechci zakončit dvěma prohrama, protože bohužel si lidi pamatujou ne to, co jste dělali nebo dokázali, ale to, jak jste skončili. A skončit kariéru takhle dlouhou dvěma prohrama určitě nechci, takže to pro mě znamená, abych se ne zítra, ale už dneska někam